pitché. Ty vole, já jsem trefil ptáka! Jdi pryč! Já jsem ho nabral, vole, a nevím, co s tím do píči teďko. Jdi do hejzlu, vole! Fuj. Já jsem ho trefil a on nechce odejít teďkon. Jdi, vole, do píči, vole, fuj, já se toho štítím, vole. Já ti pomůžu s motorkou, ty mi sundáš ptáka z řídítek, vole. Ale ne tvoj motorka. Ty pičo, to je kunda těžká. Kud jebe, já jsem ho prvýkrát položil. Počkej. Dobrý. Pojď mi sundat ptáka. Dej ho pryč. Budeš domač? Dík. Já už doma se nějakou.